Díky všem za support a Creator Ostuda / Alukan, miluju vás. Já už chci něco zahrát, takže teď asi si vypnu alerty, nebo si vypnu druhý monitor a jedem prostě tryhard, bez mluvení, bomby. 5 minutes later. Tamhle. To na něj vím, jestli je úplně dobrý pocit. Jo, dobrý. Pocit, co to kecám. Jak jsi to přežil, kámo? Klasika. Ono na těch videích to prostě vždycky vyjde. Oni prostě sprejou, vletěj do té bajsky a rozstřílej ho. Snad ti to nebude chybět a když ti to bude chybět, tak mi napiš a... to je ono, to je ono, já jsem řekl, že tam nebudu koukat. Já prostě nedokážu, ne. A to mě štve. Ako stavět bez stresu? Ale na to musíš přijít ty sám. Říct si, že je to jenom hra a jako já taky ve stresových situacích stresuju a jsem ve stresu a musím stavět. Hele, musíš trénovat. Trénovat prostě skrimy, arény, takhle. Jinak to najde ti poradit. OK, tam tudy nepůjdem. Jako polarpík se teď vůbec nevyplatí padat. Jak můžete vidět, ten hrad, ve kterém bylo nejvíc lootu, je pryč. A ta příšera taky. Tamhle jsou stopy. To byl loot. Tady další píšerka. Víte vy co? Já nemám matro. Tohle nebudu hrát. A teď je dobrý, ale zase tohle je výhoda toho polarpíku, že teď se můžete skákat a nemusíte to obcházet strašně daleko. Tohle je fajn, zase na druhou stranu, že to můžete takhle slidenout. A tady po cestě máte i takhle trosky, tak to je na druhou stranu dobrý. V těch troskách taky máte nějaký loot, takže aspoň, jako není to úplně nejhorší asi. Jeden člověk si myslím, že se tady nalutí. Ale se bych to neriskoval. Jako, já nevím, já jsem to nepočítal, ale otevřeli jsme tak 4 čestky s tím, že tam nahoře nám vůbec nepadaly. Takže kdyby byla větší palm nahoře, tak si myslím, že by to taky vypadalo líp. Pak máme tady ještě greasy, s tím, že do toho taky nikdo nepadá. U většinou. By mě zajímalo, co to bylo za příšeru a kde nám ji ukážou. Co tady jde? Zničili jsme tu kouli? Koule, neber si to osobně, jo, já jsem to fakt nechtěl, ale... Počkej, třeba tady bude. No jasný. Good. Jinak mi dva borci v Z-ku říkali, jak jsem tam teď měl ten menší sraz, že když jste nemohli vystoupit z koule, nebo z té turety, tak stačilo vytáhnout a zase zapojit klávesnici. Tady to nikdo nečeká. Tohle jsme trénovali dneska se Stroukem. Asi hoďku. Ty jedna jedničkový fajty. Můj Bloom je nejhorší. Můj Bloom je nejhorší. Hele, ale tady to se vemu.
Tak ten si hodně věřil. Ten si hodně věřil, chudák. To vůbec nebylo rozumný tohle. Takhle na mě naskočit. Ještě když jsem měl Skara, se Skarou můžete dát úplně totálního vypínáka. Jako nemusel jsem mít Broxnu, OK, ale i s tím Skarem jsem mu mohl naložit. Očividně on moc neměl, já ani nevím, kolik jsem mu dal. Co, tady máme molotov nebo ne? Ne, já chci hrát s tímto Meganem. Tento Megan budu brát na World Cupu, protože to je OP. Myslím, že jakmile budu hrát na internetu s nula pingem, tak budu každému přebírat své loukity. Nebo aspoň takový je můj plán. Mohla nám vyjít hezky tematický zóna do prčiz na to, na... To je si... Dobrý. OK, good, good. Je to tvůj high ground teď. OK, 1 HP. Já miluju ty stinky. To je tak hnusně zákeřný. Hlavně ty lidi pak začnou zmatkovat. A dělají zbytečné blbosti. Mám pocit, že jsem viděl zlatou pumpu, ne? Nemýlím se? Jo, tady je. Nemýlím se. Jediná byla takhle schovaná tady. 4 kg, tak co dáme 10 kilovku? 4 hráči zbývají. No, vemám to takhle přes ten dron. Třeba tam bude nějaký kemper. No, ale tady je týpek. Myslíš, že nás viděl? Neviděl. A teď už jo. OK, to mohla být úplně easy hlava. OK, OK, good, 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 good. OK, 10 kilovka to asi nebude. Tamhle za kamerou. Počkej. To nebyla, aha. Doufám, že nás nerozstřílí, protože tohle je chyba docela. Takhle. Agresivně se pro ní jít. Tady asi jeden. To není ona, to není ona. Ona jo, ona je tady. Dva. Kde je? Chudák, sakra. Hala, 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 holka, já jsem viděl ten velký shield tam, jo? Na to ani nemysli. Chtěl sakra dát krumpáčem, měl jsem jí možná ukrumpáčovat. Nevadí. Ježiš, ne, to by bylo moc hnusný.